Hele, aby se to šlo, jo, káby. Ale a pak abych tam neměl nějaký akupunkturní body, ty vole. Já to viděl na e-mailu, vole. Na uchu to nemělo. To 4. Na uchu to měla taky, celou hlavu. Ale tam na uchu měla i kde Tohle není normální prostě. Ty dřevěný jsou libovka, táto. Takže. Ten dřevěný bude bolet víc, vole, ten dřevěnej. A strčí aspoň 4 do nosu. Já umřu. Ještě na jazyk, víš? Do nosu to musí obrovský, vole. To přemáčkne, ne? Ten kulík ale ten kulík držel, Blanko, přemáčkneme mu ho v nose, ne? Aby držel líp. Ale budeš mít přesáky, já ti zbíru, že se to zařídí. Jak on hledá, kam v tom křepí. Máš na krku kůži jak šarpej, vole, to Dělej druhý koč, to máš místo. To je úkol. To umřu, to umírám, to. Počkej, pak ten ksich na takhle. Napustu, ještě tady máš prázdno. ne, jazyk ne. Ne, jazyk dělej, fakt to. Tam nevíš ani česky. Tak na zuby, vole. Uchu nemáš, táto. Ještě na ucho. Ještě nahoru. Ty budeš mít dokud půl hodiny. Neříli aut, ty chlap jak hora do prdele. Ty vole, musíme to spočítat, dělejte. Jo. Tak to bude počítat do večera, a pan tak si. Dělej, už to počítej. Fero, ty jsi nejlepší, je? 27. Mirka, nebyl Mirka, dělej, diktátovi kolíčky, tady máš, hele. Ještě tady máš. Pojď, voň, když... Tady. Jsou 7, počkej. Někde byl tátu blej. Tak, Kolik moje? 34? 34 kuliku tam musíš dát, kolik ti je let? 29. To 30 máš, ještě 5 tátu, kolik je? 34 nebo 35? 31 teďka, že jo? Teďka 32. Ten byl libovej. 32. Ten 31 mu vypad. Máš? Jdi na bradu. Počkejte, to už ne. Jak to děkuju? On byl jak ten blbě směšný, jak byli ty teletabí. Jaký ty anteny. Cože? Ty nejlepší. Takže to je jak kerky, kdyby to měl. 4, 6, 8, 10. Ale 4 měl na stole, ne? Ne, 12, 14, já to To je odsunul. tohle. 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. 31. A teď mě někdo překonejte. Jsem nejlepší. Já to dělám.